Tím, že končí vlastně volební období. Na konci září proběhla v budově městského úřadu poslední tisková konference současného vedení města. Už 15. října půjdeme volit nové zastupitele a ti zase zvolí nového starostu. Asi také proto se stalo ústředním tématem konference shrnutí uplynulého volebního období, jehož se ujal starosta Brídl. Co bylo dobré na tom volebním období, je, že se pokračovalo, bych řekl, ve vysokém standardu jednání zastupitelstev, že zastupitelstvo se nehádalo, že zastupitelstvo bylo velkorysé a dokázalo podporovat projekty, protože samozřejmě rozhádané zastupitelstvo, které válčí, znamená konec nejen pohody ve městě, ale šanci ve městě něco udělat, takže mé poděkování patří zastupitelstvu. Úspěchy, které starosta vyzdvihl, se týkaly především staveb. Díky spolupráci městských organizací, města a zastupitelstva se za uplynulé 4 roky ve Svitavách realizovalo 36 projektů za více než 500 milionů korun. Velkou část z toho pokryly dotace od státu a z Evropské unie. Ale aby projekty uspěly, musely být napsány tak, aby co nejvíce odpovídaly znění dotačních titulů. Tomu pomáhaly i kurzy, které město pořádalo pro zástupce městských organizací, kteří pak o peníze žádali. Za dobře napsané a úspěšně podané projekty Jiří Brídl považuje zvlášť 2 největší. Přestavbu bývalé textilní továrny na kulturní centrum a přestavbu stadionu. Realizovaly se však i menší stavby. Opravou smuteční síně počínaje a chodníkem Vlačnově konče. Na otázku deníku Dnes, co se naopak během 4letého období nepovedlo, starosta odpověděl, že je to především zajištění ubytovacích kapacit. Objekt bývalého hotelu Slavia jakoby uvízl v mrtvém bodu a po letech odkladu se jeho budoucnost nyní řeší spíše mezi právníky města a právníky pana Personetase. Jeho společnost Česká Real objekt před lety koupila se záměrem vybudovat zde nový hotel. Nefunguje ani bývalý penzion Sport u městského koupaliště. Ten měla přestavět firma Finex Real a měl být hotov letos v září. Podle starosty se penzion otevře na jaře roku 2011. A můj osobní pocit, já jsem z toho fakt nesmírně unavený a prostě končím, protože už to je o energii, kterou do toho musíte dát a ten vlak rozjet a udržovat v tempu o příjemné atmosféře, kterou je vaše povinností vytvořit, aby lidi rádi pracovali. Když jsem nastupoval radnici, tak to byla revoluční euforie, v té euforii to bylo všechno úplně jinačí. A teď do toho ještě tak samozřejmě pomluví, fámy, zvěrstva, to tady točili, jo, třeba, jak mi dalo problémů, já už nemám sílu dorovat takovým těm hnusným tlakům a se rád, že končí. Další rekapitulaci si připravil místostarosta Jaroslav Klobner, který je zároveň předsedou mikroregionu Svitavsko. Toto sdružení obcí se stará hlavně o údržbu drobných památek, turistická značení nebo sportoviště. Nejvýznamnějším realizovaným projektem byl integrovaný systém nakládání s odpady. Za 60 milionů korun se v okrese postavilo 17 sběrných dvorů, včetně veškerého technického zázemí. Na samotnou činnost mikroregionu přispívají obyvatelé měst, čili město Svitavy do toho plácí nejvíc peněz a v podstatě je to taková charita pro ty ostatní obce, které jsou v tom mikroregionu, protože jim zabezpečujeme servis, vybíráme jim projekty, které by mohli realizovat, ale suma sumáru za ty 4 roky jsem přišlo necelý 2 miliony na ty malé projekty, jako jsou nějaké opravy tady těchto církevních památek nebo hřišť, kdy jsme to rozdělíme do nějakých těch oblastí každý rok a ty obce se vystřídají. Ne? Musím říct, že to bylo bez jakýchkoliv problémů, že se vždycky domluvili, že se nehádal Hradec na Svitavu s Vendolím, že se vždycky domluvili, kdo to udělá. Ale já chci povést takovou úvahu, že mě prostě ta činnost mikroregionu je sice chválihodná, ale zbytečně nákladné rozdělování 400-500 tisíc, které tam jdou. Vemte si, že máme manažera, který se o to stará s OHG a s mikroregion. Máme účetní na třetinový úvazek, předtím tam byl dokonce člověk ještě jako další manažer tady ze Svitav, to se podařilo toto místo zrušit. Takže prostě ta administrace toho 500 000 skoro stojí stejně jako ten počet peněz, které se rozdělí. Svůj prostor na konferenci dostali také ředitelé svitavských škol. David Šimek ze základní školy Sokolovská představil projekt Rukavice a nepruka nejen na psaní.
na který získala škola přes 4 miliony korun od Pardubického kraje. Tento projekt vlastně bude sloužit k tomu, aby se posílil zájem dětí o technické a přírodovědné obory. Hlavní takovou myšlenkou je to, že v průběhu měsíce listopadu zbudujeme na naší škole moderní výtvarný ateliér, cvičnou kuchyni a novou školní dílnu. Samozřejmě všechny tyto prostory budou využívat i pro výuku, případně nějaké projekty i žáci, studenti gymnázia. A zde vzniknou možnosti i pro realizaci volnočasových aktivit, zájmových kroužků a samozřejmě i v podvečerních hodinách kurzu pro starší nebo pro veřejnost a starší občany. V rámci projektu budou děti v kroužcích vést odborníci na šití, keramiku nebo truhlařinu. A navíc by na konci roku 2012 měla vzniknout moderní učebnice pro učitele pracovních a výtvarných předmětů, kterou napíší učitelé školy Sokolovská. Učebnice bude pak zdarma distribuována do všech škol v Pardubickém kraji. Projektu se týkaly i materiály ředitelky základní školy Lačnov. Zde se za 3 miliony korun z evropských fondů rozjede projekt Škola pro život, který by měl zvýšit atraktivitu probíraného učiva, inovovat metody výuky a rozvíjet představu žáků o budoucím uplatnění. Jsou tam takové stěžejní aktivity a to jsou projekty různé, tematické, je tam dramatická výchova, etická výchova, je tam dílna a je tam projekt budoucí povolání. Z každé té aktivity, podobně jako u školy Sokolovská, budou vydány metodické materiály a poskytnuty školám v Pardubickém kraji, což zrovna třeba u té etické výchovy, na kterou my se zaměřujeme, bych řekla, že je důležité, protože si myslím, že už to školy učit chtějí a zatím těch materiálů není v Česku mnoho.